nářadí, pomůcky a materiál potřebný pro vlastní nátěr okenního křídla. Nejdříve si upravíme nátěrovou hmotu pro základní nátěr na opalené okenní křídlo, nařídíme dle potřeby, důkladně promícháme a natřeme. Upravíme si hustotu sklenářského tmele Fermigi a okenní křídlo vytmelíme. Po zaschnutí provádíme nátěr základní nátěrovou hmotou dvakrát a následuje nátěr vrchní nátěrovou hmotou. Nejdříve natíráme okraje okolo skla, poté natíráme zbytek okenního křídla.
natřené okenní křídlo postavíme na lišty, proložíme kolíčky a nátěr upravíme.